Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího videa, ve kterém se dneska podíváme opět na vystřižené scény z filmu. Minule jsme měli opravdu dlouhý díl a dnes se nám to trošku vykompenzuje, protože dneska se podíváme na Vězně z Azkabanu a jak jsem zjistil, dohromady všechny scény, které jsem objevil, mají 4 minuty a 53 vteřin. Za mě tento díl byl opravdu dobrý, takže se vůbec nedivím, že z ní bylo vystřiženo až tak málo, ale uvidíme, co vlastně tady nás čeká a o co nás teda filmaři připravili, nebo spíše stříhači připravili. Možná pokud existují jiné scény, klidně mě doplňte a dejte jednou do komentáře, ale hledal jsem a objevil jsem vážně jenom těhle pár v 5 minutách. Dokonce některé z nich už jste na mém kanále v některých videích mohli vidět lehce použité, ale k těm se samozřejmě vyjádřím. Samozřejmě zase budeme dneska rozebírat prostě k tomu nějaké poznámky, co si myslím, že bude zajímavé, nezajímavé. Zase to budu nějakým způsobem prostříhávat nebo nějakým způsobem komentovat podle toho, jak uznám za vhodné a doufám, že se vám to bude líbit. Tak vidím, že první scénu máme teda autobusovou. Aha, Ernie Pri... jel na špatnou zatáčku, nebo teda jí spíš mysnul. A je to scéna teda ještě z záchranného autobusu. A to už tam bylo. A tak to je těsně před jakoby koncem té cesty. Toto už si samozřejmě z filmu pamatujeme. No tak tohle byla spíš taková jenom vsuvka, kterou chápu, že vystřihli celkem. Okej. Tak ta scéna s tím ptáčkem tam ale je, ne? Za normálních okolností. Možná je teda tím pádem jenom nějak prodloužená a něco z ní bylo vystřižené. Že na konci ho sejme vrba mlátička, pokud si dobře vybavuju. Jo, tak myslím si, že tohle tam není, jak přiletí za tím Hagridem. To si myslím, že tam úplně nebylo. To si nějak nepamatuju, no. A bum, vyřešeno. OK, tak tady si to poprvé stopneme. Tohle je určitě scéna po tom, co se vrátí z prasinek Ron s Hermionou. Poprvé, když vlastně Harry musí zůstat ve škole a ještě on se při prvním pokusu ještě nedozví, že tam může jít skrz tajnou chodbu. Myslím si, že to až určitě při druhém, ne-li při druhém asi. Při druhém asi až. Jo, mluvila tam o tom, že jsou tam vlastně sový pošta, kde si můžete vybrat mezi 200 sovama podle toho, jak rychle chcete, aby tam doručili. Teď mu popisuje Honeydukes, tedy Medový ráj a utaškáře. Jasně, teď vzpomínají chrupící kýši. Jo, a teďka Hermiona vlastně říkala, že počase je to takové nutné toto, protože chtěla trochu Harryho jako obněkčit, že jo, jo, ano. Dead depressing. Oh, hang on. I must have got. A přinesl mu samozřejmě dárky. A od... Ježišmarja. U Gina v láhvi mu koupil sneakerskoup je... No... Takové to, co, myslím, že je to takové to, co se roztočí, když je někdo nebezpečný v okolí, nebo tak něco. Jo. Ano, když je někdo, komu se nedá věřit v okolí. Jo, prostě, a donesl mu samozřejmě spoustu cukroví a takových těch srandíček z prasinek, aby se pobavil a tak, takže tahle scéna byla taková, jako taky chápu, že byla vystřižná, protože není nějak extrémně důležitá. Tohle byl Sir Cadogan, postava, která se objevila potom u vchodu do nebelvírské společenské místnosti, protože buclatá byla dáma byla napadena a Sir Cadogan se rozhodl, že bude teda tím, nebo byl jediný, kdo byl ochotný to dělat, takže proto ho tam dali a strašně komplikoval těm všem, co tam chodili, trošku jako život, protože dával strašně moc z hesel a furt je vyzýval na soud. Ano, teď to říkal, že vlastně, že to nikdo nebyl ochotný dělat. Ano. Ano, že už dvakrát za den změnil, že si to musí Neville zapisovat, což pak vedlo k tomu, že ten list ztratil a k němu se dostal Sirius, proto se dostal dovnitř.
noble comrades. If ever you have need of noble heart and steely sinew, call upon Sir Cadogan. Yeah, we'll call you. If you ever need anyone mental. Ano, zavoláme tě. Ano, zavoláme tě, když budeme potřebovat služby duševně postiženého. To byla jedna z těch scén, kterou už jsem tady ukazoval, protože, jak říkám, Neville zapomněl ty hesla, tak si je psal na papírek a pak ten papírek ztratil. Což možná tady by mohlo být v téhle scéně. Ano, teď to je vlastně potom, kdy Rona napadl v noci Sirius, kdy vlastně Sirius se vypravil do ložnic, protože tam chtěl najít Petra Pettigrewa a vlastně stál nad Ronem, měl v ruce nůž, tak samozřejmě Ron se lekl, myslel si, že jde po něm a Sirius utekl a dostal se právě přes ten portrét díky tomu, že měl heslo, které mu zanesl Křivonožka na tom papírku od Nevilla. A Sir Cadogan ho pochopitelně pustil, protože měl přece heslo, sice kvůli němu tam de facto hlídal, ale jako co by ne, že? I was a bit busy dodging his knife. Percy, have you seen Sir Cadogan? He's there, Professor. Oh, Sir Cadogan. Oh. Sir Cadogan. Tak se na to zeptat Sir Cadogana. Co tam obíral tu borku? Co tam dělal? Is it possible that you let a mysterious man? Je možné, že jste pustil nějakého muže v noci do nebelbrské věže? He had the password. Že měl všechny hesla na tento týden na papírku. Tak a Neville byl ten, kdo to způsobil. Za to dostal trest. Za to potom nesměl do prasinek a myslím, že i nějaké body asi ztratil pro kolej, to se nejsem už jistý. While we take every precaution to ensure your safety, it is incumbent upon yourselves to act responsibly. Naléhala samozřejmě na ně, aby se chovali zodpovědně a tak, že prostě je to nebezpečí stále, že se nejspíš pokusí vrátit. Tak tohle byla ale krásná scéna, škoda, že chybilo. A to samozřejmě ta, vznikla ta hádka mezi Hermionou a Ronem kvůli tomu, že jednoho dne prašivka byla prostě pryč, na prostěradle zůstala jenom trocha krve a on vlastně, on to udělal Pettigrew na schvál a schoval se u Hagrida v té chaloupce. A ti se samozřejmě spolu kvůli tomu nebavili. Ano, a Harry přemýšlel nad tím, že byl vlastně vedle Siriuce a mohl ho zabít. Ale nejsem si teď jistý, jestli tohle úplně přesně uvažoval v té knížce. Myslím si, že tak úplně přesně to nebylo, ale tohle byla fakt super scéna a bohužel mě teda mrzí, že tohle je poslední scéna pro toto video. Tady toho bylo fakt málo a přitom tenhle díl já mám strašně rád. A myslím si ale, že i ty vystřížené scény byly super, jo. Dost se divím, že toho Sira Cadogana teda nezachovali, pokud toho vystřihli jen takhle málo, tak si myslím, že ten prostor klidně mohl dostat. A je to škoda, že ho nedostal. Osobně mě ty scény dost bavily, dost se mi líbily a jsem trošku v očekávání, jak moc bylo vystřiženo z dalšího dílu Ohnivého poháru, který si rozebereme příště, takže já budu rád, když dáte like a odběr, pokud se vám tohleto video líbilo a chcete vidět i další pokračování sledování vystřižených scén. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa tady na tomto kanále. Kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, ten má věčnou slávu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.